Mně bylo jasný v těch 11 letech, že ten můj dětský sen o tom úspěšně hrát fotbal, že se rozplynul, protože hrát fotbal na vrcholný úrovni s protézou nejde, ale já jsem hned vlastně po tom úraze, ještě než jsem se naučil chodit a ještě než jsem dostal protézu, tak v rámci té rehabilitace já jsem začal jezdit na kole a i potom, co už jsem se naučil chodit, tak jsem zjistil, že je pro mě daleko pohodlnější jezdit na kole, než chodit na dlouhý procházky s kamarádama nebo na výlety se školou. Až vlastně v pozdějším věku, až někdy kolem 20. roku mýho života, kdy jsem začal chodit do práce a chtěl jsem k té práci nějakého koníčka, tak jsem vlastně zjistil, že tady existuje paralympijský sport. A z těch paralympijských sportů se mi nejvíc líbila cyklistika. A díky tomu paralympijskému projektu jsem vlastně objevil tu závodní cyklistiku a postupem času jsem se zlepšoval, až jsem se stal nejlepším na celém světě. Ta cyklistika pro mě ze začátku byla jenom koníček k práci. Tenkrát i ti nejlepší sportovci vlastně na celém světě nebyli profesionálové, každý měl nějaké zaměstnání nebo studovali. Já jsem samozřejmě při tom zaměstnání trénoval víc a víc, jak mě ten sport víc a víc uchvacoval. A postupem času jsem zjišťoval, že ten sport je pro mě důležitější a důležitější, tak jak se mi i dařilo v těch závodech, tak mě to bavilo samozřejmě víc a víc. Trvalo to 6 let, než jsem se dostal na paralympijské hry v roce 2000 v Sydney. Když jsem tam odjížděl, tak jsem chtěl tam odjíždět s pocitem, že jsem tomu sportu dal maximum. Asi jsem to dělal dobře, protože jsem vlastně odjel jako neznámý závodník na ty paralympijské hry a získal jsem obrovským překvapením 2 zlaté medaile a tím se vlastně ve mně ten význam toho sportu, ta cyklistika, přetočila v to, že to má smysl dělat na té nejvyšší úrovni, co to jde. V podstatě, abych se udržel na té světové špičce, tak jsem pomaličku začal snižovat ten svůj pracovní úvazek, až jsem jako vlastně první český sportovec a jeden z mála sportovců na světě s handicapem dostal 4 roky na to šanci dělat ten sport profesionálně. Já jsem samozřejmě z začátku trénoval jenom s tou svojí skupinou těch paralympijských cyklistů. S nimi jsem taky závodil a vlastně jsem se poměřoval jenom s nimi, ale postupem času, když jsem zjišťoval, že jsem nejlepší mezi těmi domácími handicapovanými cyklisty a jeden z nejlepších potom na světě vlastně mezi těmi paralympioniky, tak jsem hledal novou výzvu a začal jsem trénovat se zdravými. A začal jsem později s nimi i závodit a vlastně v těch nejlepších letech té mé kariéry, skoro 10 let, jsem více jak 90% těch závodů absolvoval se zdravými a měl jsem šanci startovat na těch nejprestižnějších závodech a startovat ve stejném závodě s mistry světa, s vítězi etap na Tour de France. S nějakou nadstandardní vůlí a s nějakým obrovským tréninkovým úsilím jsem zjistil, že můžu ten handicap aspoň minimalizovat a tím pádem se těm nejlepším zdravím vyrovnat, ale vždycky je tam nějakých 25-30% jakoby toho výkonu, kde mi ta noha samozřejmě chybí. Každý, kdo nějakým neštěstím nebo nějakou nemocí přijde k nějakému handicapu nebo úrazu, tak dneska ví, že může žít aktivně tak, jak žil předtím. Pokud si ten člověk, pokud si vybere sport, tak je samozřejmě fajn, když tomu sportu bude chtít dát maximum, ale bude ten sport dělat hlavně s radostí, bez nějakého očekávání nějakých super výsledků, protože pak samozřejmě ty lidi jsou netrpěliví a nezvládají vlastně ten tlak sami na sebe. Takže já chci vzkázat všem, dělejte sport, ale dělejte ho pro radost, tak jako jsem ho dělal já ze začátku. A já si myslím, že to byla nejlepší cesta k tomu potom stát se v tom sportu úspěšným.